Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny a vítejte po delší době u superhrdinských novinek, kde si zhrneme v jednom videu leden a únor. Je to z toho důvodu, že leden byl na superáky dost suchej, vyšly nám asi 3 komiksy a přišlo mě zbytečný dělat kvůli nim jedno video, takže aspoň to teď tady bude všechno v jednom. Mám tady pořádnou kupu, kterou bych s váma chtěl dneska projet. Je tam dost Marvelů, DCček, znovu zrození, komplety a nevím čeho všeho ještě. No, vlastně nic víc než Marvel a DC tam není, ale to nevadí, protože to máte stejně nejradši, že jo? Začnu asi nejzajímavější věcí z téhle kupičky a tou je Batman Zatracení. Uzavřená knížka z alternativního vesmíru, takže nemusíte teoreticky vůbec nic znát, abyste si to užili. A je to z edice DC Black Label, což znamená komiksy pro dospělé čtenáře. A já si myslím, že abyste si to jako užili a pochopili, o co tady jde, tak už to chce mít nějaký komiksy s Batmanem načtený, respektive zhruba vědět, jak Batman funguje, jo? Jakým způsobem ta postava bojuje proti zločinu, jak je, řekněme, posedlá a pak vám některé ty věci docvaknou. Protože Batman Zatracení je po stránce scénáře hrozně zvláštní. Píše to Brian Azzarello, který byl i hostem Comic-Conu, napsal si třeba Batmanovského Jokera, napsal Lexa Luthora, píše 100 nábojů, v Nové 52 mu vychází Wonder Woman, je celkově jako plodný, slavný scénarista. No a v tomhle komiksu se Batman probouzí po souboji s Jokerem, je zraněný a nic si nepamatuje. Dozví se, že při tom souboji Joker zemřel. A teďka on neví, jestli ho zabil, jestli ho zabil někdo jiný, jestli Joker spadl z mostu, prostě má totální okno a snaží se během tohohle příběhu vypátrat a zjistit, co se to tam vlastně stalo. Aby to nemělo tak jednoduchý, tak se mu ale pletou do cesty různý DCčkovský magický postavy. Jeho průvodcem je John Constantine, ale máme tu i třeba Bažináče a další. A Batman Zatracení je takový jako netypický batmanovský příběh. To z toho důvodu, že to je spíš taková ta skládačka. Jo, rozhodně to není komiks, kde by se Batman pomlátil se záporákem, dobro jasně vyhrál nad zlem a byl konec. Tohle je příběh, kde Brian Azzarello trousí náznaky, z kterých vy si pak musíte složit to, co se tu vlastně stalo. Jo, já jsem to dočetl a třeštila mě hlava, měl jsem tam plno otázek a začal jsem si tím znovu listovat a všechno si spojovat. Jo, podobný jako pocity jsem měl naposledy u Moorovský Providence, mě tenhle typ příběhů hodně baví, takže jsem si to užil, ale dovedu si představit, že spousta lidí si to přečte, absolutně nepochopí, co se tady jako děje a odhodí to s tím, že to je srajda. Jako, budu trošku kritický vůči Azzarellovi, já jsem se tím komiksem jako listoval dvakrát, snažil jsem si to všechno pospojovat, snažil jsem se najít všechny ty náznaky a nepovedlo se mě to. I když jsem si prostě vytvořil nějakou teorii, jak by to asi mohlo fungovat, to je možná dobrý říct, že ten komiks vám podle mě nedá žádný jednoznačný řešení a že asi docela záleží na interpretaci každého čtenáře, tak i když jsem si to nějak jako pospojoval, tak nikdy mě to 100% nefunguje. Vždycky tam je nějaká postava nebo nějaký prvek, který mě tu teorii rozbořil, což mě trošku jako štve. Je možný, že Azzarello je genius a schoval to tam nějak jako strašně hluboko. Na druhou stranu, pokud to tam jako 90% čtenářů není schopný najít, tak je otázka, jestli je opravdu genius, nebo jestli je to scenarista, který je totálně zahlcen svým egem. Buď jak buď, je to rozhodně zajímavý příběh, ale má spoustu skvělých nápadů, má spoustu jako výborných momentů. Jinak se tady pracuje třeba s vraždou Wayneových, abych víc nespoiloval. Ale má i spoustu hluchých scén, třeba celý první číslo je neskutečně natáhlý, tam pouze jako Batman pátra a máme tam na pozadí monolog vypravěče, který je takový jako rádoby hluboký, je tam spousta takových těch filozofických keců a hrozně trvá, než se to rozjede. Ale ty monology upřímně jsou docela důležitý a odráží jistý vlastnosti, které jsou pro ten příběh důležitý, ale nemusí se to tak na první pohled zdát a všechno vám to docvakne až v tom závěru. Cesta k závěrečné pointě je tak zbytečně kostrbatá, Azzarello tam rozházel hrozně moc překážek, který by tam být nemuseli, který tomu příběhu i škodí, ale na druhou stranu je to batmanovský komiks, jaký tady dlouho nebyl,
Je to jiný než veškerý Snyderi, Kingové a i třeba než předchozí Azarelova Evropa. Je to prostě docela jedinečný Batman, takže pokud chcete něco trošku jiného a nevadí vám magie a nevadí vám tady to spojování náznaků a hloubání, tak to vřele doporučuji a rozhodně to doporučuji i všem fanouškům realistické kresby, nebo malby v tomhle případě spíš, protože to dělal Lee Bermeo, který už dělal právě s Azarelem Jokera a Lutora. Je to takovej temnější, ale Xross taky se snaží, aby všechno vypadalo maximálně realisticky, úžasně, ale má tam hodně takový jako nádechy temné. Spousta těch stránek jsou opravdu umělecký díla, budete se tím kochat. Kraváci to tady vydali ve velkém formátu, má to ještě úžasně průhledný přebal. Stejně jako v originále to český vydání se prostě povedlo a já to nemůžu než doporučit. Mám vlastně k českému vydání takovou jedinou pidi výtku a ta je k překladu Štěpána Kopřivy. Mně se úplně nezdál to, jak je přeložený vypravěč. Protože ta postava, když se během toho příběhu s někým baví, tak je taková nespisovná, mluví slangově a v tom monologu toho vypravěče je taková možná občas až zbytečně formální, o komisaři Gordonovi tam mluví jakoby zvykáním a nesedělo mě to k ní. Představoval bych si to takový jako mnohem špinavější a nespisovnější. Ale to je taková jako relativně drobnost. Rozhodně jeden z nejzajímavějších superhrdinských komiksů, který tady za poslední dobu vyšel a ode mě si zaslouží jasnej palec nahoru. Spousta lidí právě psala, že jim tady scénář vůbec neseděl a že si to mají jako lidi koupit jenom kvůli kresbě. Za mě rozhodně ne, za mě i kvůli tomu scénáři. Kdyby to bylo hnusně nakreslený, tak ten scénář je super. Byť není ideální. Pro ty, kteří tady jsou náhodou noví, tak já u každého komiksu tak jako dávám hodnocení buď palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takové nerozhodné krčení rameny, že to není úplně špatný, je to takový mech. Po odjedu si, odložím si Batmana, ať se mě nezničí a půjdeme dál na Marvelovky. Tak, Captain America, Maria Hillová před soudem, druhý díl ze série, kde se Steve Rogers stal agent Hydry. A tohle je zase jedna z těch knížek, kde platí, že pokud se vám líbila jednička, bude se vám líbit i tohle, protože to jede v těch podobných kolejích. Rozvíjí se vlastně všechny dějové linky, který Nick Spencer, který to píše, nakousil v minulé knize, to znamená Red Skull, tady zase jako lobuje v Evropě, orchestruje tam politické převraty, Kapitán Amerika zase dumá, jak ovládnout Spojené státy, nastolit tam ten režim Hydry, ale ideálně i jak se zbavit toho svého lídra, který sešel z té správné cesty. A do toho tu máme soud s Mariou Hillovou, řeší se tu následky občanské války, řeší se tu následky standoffu, prostě děje se toho tady strašně moc. To je možná i nevýhoda. A do toho tu máme ještě flashbacky na novou upravenou minulost Steve Rogersa. Hrozně moc dělových linek. Odkazuje se to místy na starší komiksy, které česky nevyšly, ale pokud se do toho začtete, začne vám to do sebe zapadat a je to opravdu zábavný čtení. Na téhle sérii nejvíc oceňuji, že ukazuje, že supráci můžou fungovat i v jiném žánru. Jo, tohle není klasický superhrdinský komiks, tohle je spíš politický thriller, kde vystupují superhrdinové. Jo, celé Nick Spencer tu hodně kritizuje americkou zahraniční politiku, různé intervence mezinárodních organizací, to, co si může vlastně dovolit třeba šéf tajné služby. Problém druhého dílu je trošku v tom, že nemá žádný úplně jasný vyvrcholení, prostě jenom rozvíjí ty předchozí dějové linky, pokračuje v nich, ale všechno to vygraduje až mnohem později. Jo, je to taková ta mezihra, je to přesně ta věc, která spíš funguje v sešitech, než takhle po jednotlivých knihách, či to musíte číst dohromady. Tohle je takový jako mezičlánek. A mně se to dost líbilo, bavilo mě to, dávám palec nahoru, kresba je parádní. Furt je mi trošku záhadou, proč se BBR pustil zrovna do téhle série, že jo, když kolikrát český čtenář nezná ty věci kolem Trumpa a kolem americké politiky, na který ten Spencer reaguje, ale buď jak buď, zatím je to docela jako zajímavý to, co se tu děje. Pak tu máme Deadpoola, miláčka publika. Bacha, tohle je knížka, která má na hřbetu číslo 1, ale ve skutečnosti to je přímý pokračování té předchozí Deadpoolovské série. Pořád to píše Gary Duggan, akorát odešel Brian Posehn. Jo,
regulérně, vlastně se tu dál jede linka s Deadpoolovou dcerou, jede tu linka kolem agentky Prestonové a Deadpoolových rodičů, jede tu linka kolem Deadpoola, který vlastně hledá svoje místo ve světě a snaží se, aby ho měli všichni rádi. Každopádně je to přece jenom jednička, je to jakoby nástupní bod v uvozovkách pro nový čtenáře. Máme tu nový status quo, kdy Deadpool je miláček Ameriky, má hromadu peněz a financuje Avengery. Všichni chtějí jeho merch, všichni si s ním chtějí fotit selfiečka, ale jak už to tak bývá, když má člověk všechno, tak si uvědomuje, že mu možná chybí to nejdůležitější a podobnou lekcí si prochází i Deadpool, který ho dohání přízraky z minulosti. První díl téhle staronové scénky hlavně nastavuje ten status quo, představuje nějakého velkého záporáka, který se tam bude objevovat. Představuje nám nové Deadpooly, kteří se tu objevují, protože Deadpool, jak je populární, nezvládá všechno sám a najímá si tým žoldáků, kteří za něho zaskakují a kteří vlastně vydělávají prachy. Tam je trošku problém, že to jsou všechno jako starší marvelovské postavy, takže Gary Degen asi počítá s tím, že čtenář zná, nemá žádná z nich moc rozpracovaný charakter. Jsou to prostě akorát paňáci v Deadpoolovských kostýmech, což je docela škoda. A dějově je to takový slabší, jo, i když tu Deadpool má, řekněme, vnitřní krizi a dělá některé neúplně hezké věci, tak se tady Dagnovi býma jako posledních pár stránek nedaří pnout do takové té Deadpoolovské deprese. Vtipný to úplně není, depresivní to taky úplně není, spíš to představuje právě spoustu nových věcí, kolem kterých se ta sérka teďka bude točit a jede si to tak jako střední cestu, no. A střední hodnocení tomu dávám i já, je to prostě takové krčení rameny. Peter Parker, Spectacular Spider-Man, druhý díl jménem Hledaný, opět to píše Chip Zdarsky, kreslí to mistr Adam Kubert, výborný mainstreamový kreslíř, akční scény to vypadají parádně, je tu několik opravdu bombastických panelů. Každopádně tenhle díl nám přímo navazuje na jedničku, je to vlastně dokončení toho příběhu. Theresa Parkerová má v krvi informace, které by mohly ohrozit celou superhrdinskou komunitu, jde po ní, že jo, zlá organizace policajtů, jdou po ní super záporáci a jdou po ní i někteří marvelovští hrdinové. A celé se to zvrhne v jeden obrovský miglajs a jednu obrovskou mlátičku. Problém je trošku v tom, že já jsem u jedničky říkal, že Chip Zdarsky má tu akci vyloženě průměrnou, ale má výborně psaný postavy. Ostatně vrchol té první knížky bez debat byla večeře s J.J. Jamesem. Tady nic takového není, je tady pár momentů, kde se Spider-Man probleskne jako taková ta morální autorita, že jo, velká moc, velká zodpovědnost, je tu krásná scéna, kterou má třeba za Riri Williamsovou, kde se baví o podstatě hrdinství, tak jako chytne za srdíčko, ale jinak je to klasická mlátička. A největší problém téhle knížky je, že si Jarasky ukousl příliš velký sousto, má tady opravdu fakt jako mega akci a sotva se nějaká dějová linka jakoby uzavře, tak okamžitě střídá nová. Jo, máme tu Parkera, máme tu Theresu, máme tu linku kolem Jasona, máme tu padouchy a jakmile se to všechno tak nějak jako vyvrchví, tak se okamžitě objevuje zase něco a to finále prostě se úplně nedaří ukočírovat. Co ale musím pochválit, tak je to úplně první úvodní sešit, kdy je Parker doma a vtrhnou tam právě policajti. On není ve svém Spider-Manovským, ruší mu pavoučí smysl a musí se z toho baráku nějak dostat. A to je opravdu krásně udělaný, je to přece jenom takový to vybočení z toho superhrdinského stereotypu, že on nesmí odhalit, že má schopnosti. A je tady spousta opravdu moc pěkných nápadů, je to krásně panelovaný 2x3 a tohle to se mi opravdu líbilo. A škoda, že si právě Žiarský víc nehraje s tou superhrdinskou formou a že zapadá do takové jako slabší kopie Bendisovy Tajné války, protože záporák, jeho motivace a jeho pohunci jsou jako velmi podobní jako v tomhle slavném komiksu. Takže tenhle ten Spider-Man bohužel krčení rameny. Ale už to mám načtený dál a bude líp. Třetí díl je výborný. Přejdeme na poslední Marvelovku, Doctor Strange, Tajná říše, kterýho tentokrát píše Dennis Hopeless a kreslí ho Nico Hendrichon. A potom i další kreslíři, ty dělají nějaké jako bonusové sešity. Jádrem tohoto, téhle knížky je každopádně výplňový příběh, nebo ne, výplňový prostě tie-in k události Secret Empire, která se nám odehrává několik knížek tady po tomhletom. Tady kapitán teprve vystrkuje rušky, tady už nám ovládl celý New York.
A město je teďka uzavřený v takové jako temné kopuli a vládne tam Baron Mordo, že je uhlavní Strangeův nepřítel. No a doktor Strange se snaží vymyslet, jak se z té kopule dostat a chtě nechtě se bude muset s tímhletím záporákem utkat. Není na to sám, pomůže mu Spider-Woman, kterou Hopeless taky psal, takže se tam prostě jako vrazil postavu, kterou má rád, a má tam i netradičního spojence, a to Kingpina. A byť to takhle zní zajímavě, tak je to úplně klasická superhrdinská šablonka. To znamená, máme tu záporáka, který je výrazně posílený, má veškerou magii, veškeré démony, a máme tu doktora Strange, který přišel o to svoje sanctum sanctorum, nemá magii, protože se furt navazuje na Aarona a musí přechytračit a přemoc toho mnohem silnějšího soupeře. Jo, jako čte se to příjemně, ale úplně vás to ničím jako neohromí. Jo, prostě klasická suprácká věc. Dennis Hopeless si tady jako vyloženě dělá fakt jako přemostění mezi Jasonem Aaronem a mezi Donny Catesem, který přijde později. Je to prostě výplňová knížka během eventu. A jako na to, že to je tie-in, je to v pohodě. Tie-iny bývají kolikrát horší, ale právě díky tomu, že musí reagovat na Hydra Kapitána, tak si nemůže rozvíjet nic vlastního. Musím říct, že mi tady trošku vadil i český překlad, kdy některé bubliny jsou přeloženy hodně doslovně, když angličtina má takový ten obrat you people, tak oni tam používá třeba vy lidi, což bych v češtině fakt jako neřekl na začátku věty. Problém jsem měl třeba se scénou, kde oni potkají čarodějnici, která mluví v aliteracích, to znamená používá slova začínající na stejný písmeno. A vtrhne tam záporák a ona to komentuje v angličtině Mordo masquerading as mindless one. Jo, používá tři slova začínající na M. A Mordo, který hledal čistě doktora Strange, na to odvětí. And embarrassing dark wizard alteration to boot. Jo, něco v tom smyslu. A navíc tady mám jako bonus ještě jako trapnou čarodějku, která používá aliteraci. Do češtiny je tohleto podle mě přeložený úplně nefunkčně. Ona říká Mordovi Mordo maskující se na nemyslícího. V téhle chvíli není poznat, že používá literaci, protože ta věta zní úplně normálně. Chápu, že Mindless One se do češtiny překládá jako nemyslící, ale měla tam teda hold dát nějaký jiný slovo, jako maskující se Magor, Mordo nebo tak něco. A on na to odvětí a zahambující aliteraci temných čarodějů až na půdu. Což mi nedává vůbec smysl, podle mě to Dark Wizard tady odkazuje ne na nějaké temné čaroděje, ale konkrétně na tu čarodějku, nevím, co tam dělá až na půdu. Prostě je tady spousta fakt takových jako divných obratů. První dva sešity toho Strange mě prostě několikrát přinutili se zastavit, najít si tu bublinu v originále a přesvědčit se, jak to má vlastně být. A jinak je to průměrný díl, na Aarona se to bohužel nechytá, na Catese, který přijde potom, se to taky nechytá, a je to opět takové krčení rameny. To prostě opět ten superhrdinský mainstreamový průměr, který vás jako ničím neuráží, ale ničím vás ani úplně nedokáže zaujmout a překvapit. Pochválit rozhodně musím kreslíře Nico Henrichona, který u série vydržel i do dalších knížek. Podle mě to je jako vycházející kreslířská hvězda. Zatím sbírá zkušenosti tady u takových těch méně známých hrdinů, aby se později přesunul do první ligy, protože on má takový ten klasický mainstreamový styl, ale zároveň hrozně precizní a strašně si dává záležet na detailech. I když má blbou scénu, jak tam Strange čučí na nějaký uřízlý chapadlo, tak všechny záhyby, podlaha je prostě vykreslena do nejmenšího detailu. Stejně tak, když jsou v tom městě, který ovládá temná magie, baráky, obchody. Ten chlap prostě jede na maximum a odmítá se spokojit s průměrným výsledkem, což cením. To byla poslední Marvelovka a pojďme na čtyři tituly ze znovu zrození hrdinů DC. Jako první tady mám pátý díl Ligy spravedlnosti jménem Dědictví, což je poslední knížka, kterou píše Brian Hitch, díky bohu za to. Vždycky je podle mě průser, když si kreslíř řekne, že by mohl psát scénář. Bohužel, jako já mám Hitche jako kreslíře dost rád, jeho Ultimate si opravdu užívám a je škoda, že ani tohle jako nekreslí, že to přehazuje tu štafetu někomu jinému a sám se pouští jako do psaní, který neúplně zvládá. Nebo nezvládal to v těch předchozích dílech. Tohle to musím říct, že je fakt jako nejlepší díl té Hitchovy ligy. Což prosím vás znamená, že to je velmi průměrný komiks, ale je to nejlepší díl Hitchovy ligy. Je to ve stejné
škatulce, jako byl třeba ten Spider-Man nebo ten Doctor Strange, to prostě opravdu ten odpočinkový mainstream, kde je krásně nakreslená akce, kde se jako porubou nějaký jako postavy v pláštíkách a dobře to skončí, všichni si podají ruce, známe to. Tohle jako je fakt v pohodě. Zápletka je taková, že tu máme děti těch DCčkovských superhrdinů, jako děcka Ligy spravedlnosti, ostatně když to otočím, tak je tady vidíte, jsou z budoucnosti, kde to šlo všechno do kopru, tak se rozhodnou odcestovat do přítomnosti a zabránit tomu, aby se ten svět zničil. Klišé jak prase, všichni to známe už od Days of Future Past. No a překvapilo mě, že když tady má Hitch jako hromadu nových postav, hromadu děcek a celou současnou ligu a do toho záporáky a do toho ještě nějaký civilisty, tak se mu to daří ukočírovat. A fakt jako z těch postav je schopný vždímat nějaký zajímavý scény, nějaký zajímavý emoce a ten příběh mu prostě funguje. Tady jsem fakt měl pocit, že to je scénarista, který jako zhruba ví, co dělá. Tomu příběhu podráží nohy závěr, který je takový zbytečně hollywoodský, spousta postav tam najednou jako má takové to procitnutí, na které straně to vlastně stojí, cože to vlastně dělají, proč to dělají, to tam působí jako pěs na voko, ale když tohle to pominu, tak to setkávání dětí s jejich rodiči a to, jak se děcka, kterých posledních prostě x let žili v dystopii, ocitají v normálním světě, je fakt jako moc pěkný. A zábavná věc, tohle, no nemůžu to doporučit, je to krčení rameny, ale je to takový jako lepší krčení rameny a fakt jako pokud hledáte komiks s Ligou spravedlnosti, kde jsou velký rubačky, jsou to hezky nakreslený a jsou tam i nějaký emoce, na druhou stranu vám to ale nic moc jako navíc nedá, tak tohle to je ideál. Jo, tohle, jako asi bych vám to i jako doporučil, ale nevím, tak mě to lavíruje mezi tím, dám to mezi ty čáry. Co ale bohužel nepřekvapilo, je pátý Green Arrow jménem Hrdina na cestách, opět od Benjamina Percyho. Já jsem si říkal, hele, dobrý, tuhle sérii tady pravidelně hejtím, budu se snažit být hodnej, budu se snažit k téhle sérii přistupovat bez předsudků a snažit se na ní najít nějaký pozitiva. Což šlo hodně špatně. Oliver Queen přišel o všechno, je na dně, přišel o své město, přišel o svoji společnost, je z něho socka, ale tomu nebrání, aby cestoval po celé Americe a dál jako hledal cesty, jak bojovat proti té zlé organizaci, že jo, která ho to město připravila. No a je to složený z několika krátkých příběhů a v každém z nich potká člena Ligy spravedlnosti. Já uvědomme si, že tohle to je vesmírek nebo kontinuita Nové 52, kde Green Arrow nikdy v Lize nebyl. Vždycky byl na něho ten ty velcí hrdinové pohlíželi spíš z patra. A teďka všem potřebujeme ukázat, že ty vole Green Arrow je borec, který drží krok s Batmanem, s Flashem, s Wonder Woman, vlastně s každým. On tu Ligu strčí v pohodě do kapsy, protože to je Arrow. A to bohužel vede k tomu, že nám následuje hromada krátkých příběhů, kde vždycky jako Arrow přesvědčí toho daného hrdinu, že je vlastně strašně super, že se v něm pletli a bla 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 bla. Některé ty příběhy jsou úplně v pohodě, třeba otvírá to hnedka první dvousešit s Flashem, kde ještě tady ta týmovková šablonka není úplně ohraná a dynamika mezi těmahle dvěma docela funguje. Klasický příběh, kde objeví základnu superpadouchu, kterou potřebují vymlátit, ty jejich schopnosti se tady doplňují a docela tomu Percymu věříte, že ten Arrow tu je i užitečný. Podobně fajn byl i poslední příběh, kde společně s Green Lanternem letí do vesmíru, že jo, Arrow a Lantern jsou staří kámoši, byť nevím, jak je to vlastně v téhleté kontinuitě, jestli platí to, že cestovali spolu po Americe kdysi dávno nebo ne. Buď docela hezky se štingrujou, ten příběh, kdy letí na vesmírnou stanici, kde se něco pokazí a hraje se tam o vzduch, tak je opět docela v pohodě, tady se neřeší žádný keciplky kolem, ale soustředíme se na tu akci a případně na nějaký ten boj o přežití. Záporák jde teda k zemi docela lehce, ale tohle mě opět docela bavilo. A jde vidět, že jako když ten Percy nepotřebuje sdělovat nějaký velký poselství, tak jako docela umí, ale je to boj. Jenže potom přijde taková slátanina, jako je sešit z Metropolis, kde on jde za Lexem Luthorem, jeho společnost tam napadne virus, on mu s tím samozřejmě pomůže a prosím vás, na konci se mu povede to, co Superman, úplnej žabař, za nějakých 7 let nikdy nezvládl. On Luthorovi probudí to vnitřní dobro, jo, Luthor mu tady vyloženě říká, všichni jako zaměstnanci a lidi pode mnou byli jenom tečky, z mého místa v tom věžáku mi připadali tak nicotní.
ale teď jsem si uvědomil, jak jsem kvůli ním zranitelný a ty jsi mi pomohl získat novou perspektivu a já jim všem zvednu plat, jo. Mě to nebavilo, z toho fakt jako třískají místy ty násilné scény, kdy se vám Benjamin Percy fakt jako snaží ukázat, jak je ten Green Arrow nejlepší a působí to prostě trapně. Nakreslený je to pořád parádně, Juan Ferreira odvádí skvělou práci, ostatně i další kreslíři, jako furt je to jedna z těch nejlíp nakreslených sérií z toho znovuzrození, co tu máme, ale vyměňte někdo prosím toho scénáristu. No, pak tady máme Birds of Prey, novou sérii, za kterou můžeme poděkovat tomu, že DCčko natočilo film s Harley Quinnovou, kde se objevují Birds of Prey a jak už to tak bývá, krváci se snaží vydat všechno, co má nějakou filmovou předlohu. Každopádně, pokud byste si to koupili s tím, že čekáte komiks o Harley Quinnové, budete zklamaní. Tohleto je týmovka Batgirl, Black Canary a Huntress. Zná tří takových jako spíš pouličních hrdinek z Gothamu. Zápletka je velmi jednoduchá, jak asi víte, Batgirl byla dřív takovou Batmanovou spojkou, která si říkala Oracle, mistrně přes počítače, která se zvládla kamkoliv nahekovat, právě dodávala Batmanovi, Nightwingovi ostatním info. No a teďka zjišťuje, že někdo používá tu její přezdívku a prodává skrz ní informace mafiánům. Což se jí samozřejmě nelíbí. Zavolá své staré kámošce Black Canary, s kterou dřív tvořili Birds of Prey, dají tým dohromady a jdou pátrat. A po cestě u jedné té mafiánské rodiny narazí právě na Huntress, což je takový jako ženský Punisher, má osobní vendetu proti gotamské mafii a má seznam lidí, který potřebuje zabít. No a holky se s ní jako pomlátí a snaží se jí přetáhnout na tu cestu toho dobra. A je to úplně v pohodě, jako paradoxně mě překvapilo, že to je dobrý čtení, že to je zábavný, na to, že to je ženská týmovka, tak se vám to nesnaží vnutit nějaký jako girl empowerment. Tohle si na nic nehraje, tohle prostě ukazuje, že když máte dobrý postavy, tak je úplně jedno, jestli to jsou borci nebo ženský. Každá ta postava má prostor pro budování svého charakteru. Musím říct, že tady znovu zrození hrdinů DC opravdu platí to, že jde o ideální start pro nový čtenáře. Všechny ty postavy jsou tady dostatečně představený. Dozvíte se něco málo z jejich minulosti, dozvíte se, jak fungují, jaký mají mezi sebou vztahy. Jo, prostě pokud je to vaše první přesetkání s Batgirl, vůbec ničemu to nevadí. Příběh odsýpá. Na můj vkus tady byly občas takový jako násilný hollywoodský klišé o důležitosti rodiny a o tom, že jako když je ta Huntress na té solové cestě, tak jako je to cesta do temnoty, že musí mít ty kamarády a takový ty věci. A pár scén jako bylo hodně přitažených za vlasy, když třeba dojdou do nějaké jako serverovny a tam je bomba a oni musí, že jo, stáhnout data a utéct dřív, než to buchne. To působí hrozně hloupě. V jedné chvíli tam potřebují varovat nějakého mafiána a i když se jako nic neděje, tak oni stejně proskočí výlohou a začnou na něho křičet, když mohli jít v klidu dveřma. Jsou to tam scény prostě jenom na efekt, ale budiš. Když od tohohle odhlídnu oči, tak je to dobrý, zábavný mainstream s fajn postavama, je to dobře napsaný. Co je trošku škoda, tak ke konci se vyměnila i kreslířky, dělají to v obou případech ženský, otvírá to Julie Bensonová, která má takovej jako drsnější styl s tlustou linkou, na který jsem si jako chvilku musel zvykat, ale díky tomu se ty Birds of Prey působí jako osobitěji. Občas mě nesedlo, jak má tlustý rty. Holky to jsou spíš takový jako svalnatky než sexy symboly, což je na ženskou týmovku za mě dobrý. Později přichází Shona Bensonová a ta se blíží spíš tomu tradičnějšímu pojetí, ale jde vidět, že to tak úplně nezvládá. Ty hrdiny hodně zabírá z dálky, často si v obličejích vypomáhá jenom nějakýma jako jednoduchýma náčrtama, čárama a tohle mi už úplně tak nesedlo a trošku mi to rozbilo ten zajetej styl z toho začátku, což je škoda. Tohle to doporučuju, tomuhle dávám palec nahoru, tohle se mi fakt jako líbilo. Poslední znovuzrození je Batman od Toma Kinga, pátý díl Pravidla zásnub. Celý se to točí teďka kolem svatby Batmana s Catwoman. Jo? V minulém díle si řekli svoje ano a než k té svatbě dojde, tak je potřeba vyřídit nějaký věci. V prvním, nebo je to složený z takových jako tří krátkých příběhů, v tom prvním jde Batman s Catwoman do pouště, aby tam něco jako udělali. V druhý příběh se zaměřuje na vztah Batmana a Supermana, kdy oba mají takové svoje vnitřní dilema, jestli tomu druhému zavolat,
jo, že Batman by mu měl oznámit, že se bude ženit, Superman by mu měl zavolat, aby mu pogratuloval, ani jeden se k tomu úplně nemá a my sledujeme i jejich vnitřní pochyby a rozhovory s těma jejich partnerkama. A potom třetí příběh je asi jako z budoucnosti a sledujeme tam vývoj vztahu Batmana s Catwoman. A jak jako nemusím Toma Kinga, a jak jsem, když jsem si tuhle sérii kupoval v angličtině, tak jsem po čtvrtém díle s ní sekl. Tak tady klobouček, Tom King umí. A tohle je naprosto dokonalý. Tom King je autor, který se u Batmana zaměřuje hlavně na psychologii postav. A tady tu psychologii židí má do mrtě. Každý z těch tří příběhů nahlíží na vztah Batmana a Catwoman. Každý z těch tří příběhů to dělá úplně jinak, dělá to z úplně jiné perspektivy a dělá to velmi chytře, prostřednictvím jiných postav. Jo, my ten vztah zkoumáme prostřednictvím Supermana, prostřednictvím toho, že si Catwoman povídá s Lois Laneovou. Máme tu sice jako nějaký akční scény, v tom té poušti to začíná třeba velmi cool jako šermovačkou a mlátičkou, ale všechno si to pro sebe kradou ty dialogy a ty úhly, který tam Tom King nastavuje. Toho jsem už žral i s Navijákem a žeru to doteď, pořád jsem z toho strašně nadšený. Tohle je opravdu komiks, který byste měli mít doma, pokud máte rádi Batmana, a ta kingovská psychologie je dokonalá. Ano, já chválím Toma Kinga, nevím, co se děje, já toho autora jako jsem neměl rád, ale tohle je prostě boží. Dvojdílný příběh se Supermanem je naprostý luxus, tam ty jejich vnitřní pochyby a to, jak nazírají na sebe navzájem, je mnohem lepší, než bylo třeba v DC kompletu, když jsme měli první týmovku Batmana a Supermana, že jo, tam byly zdůrazněny takový ty očividný samozřejmosti, odlišnosti, jak ty postavy fungují. Tady se na to Tom King dívá zase trošku jinak a nemám co vytknout, nakreslený je to božsky a napsaný je to mistrovsky. A u téhle knížky mě taky vlastně došlo, že když se kouknu do minulosti na celý ten run Scotta Snydera, tak já si tam nevybavuju žádnou civilní scénu, já si tam vybavuju ty epické souboje, vybavuju si tam Batmana v labirintu, Jokera bez ksichtu, který shromáždil ty záporáky, představuji si u té večeře, prostě samý takový ty akční šokující momenty. Ale Tom King, tady se zase pamatuju vlastně veškerou tu psychologii, jo? Pamatuju si scénu u večeře, války vtipů a hádanek, pamatuju si takovej ten jeho vnitřní monolog o sebevraždě. Prostě Tom King je autor, který jde po té, ne tak jako po fyzické stránce Batmana, spíš mu kouká do hlavy, a je to chvilku teda trvalo, některý jako jeho interpretace mi úplně nesedí, to je právě třeba ta sebevražda, tam mi furt přijde takový jako přitažená za vlasy, ale začíná se mi líbit, kam to směřuje a pokud jste třeba nad Kingem zlobilý hůl, tak tohle to zkuste. Jo, stačí vám na to vědět jenom to, že si Batman bude brát Catwoman a můžete se do toho směle pustit a stojí to za to. Palec nahoru. Výborný. Tak, tím jsme dokončili znovuzrození, mám tady pak ještě jednu věc z nové 52, a to je detektiv komiks Krev hrdinů od Francise Manapula a Briana Buccellata. Stejně jako předchozí díly detektiv komiksu od téhle dvojice se to drží při zemi, sledujeme spíš takový ty pouliční zločiny, do kterých je Batman zapojený a je to hodně zaměřený na detektiva Balka. Minulý díl excelovali díky Manapulově kresbě, která je propracovaná, ten autor si úžasně vyhrává s panelováním, perspektivou, bohužel tady předal štafetu někomu jinému, nakreslil si jenom pár úvodních stránek, které jsou opět excelentní, hrozně mě to natěšilo, potom přijde už jako normální kreslíř a byla to taková jako studená sprcha. Jo, ten Manapul je fakt dokonalý borec a kdokoliv prostě, byť by byl fajn mainstreamák, tak se mu nevyrovná. No a scénář, jako tady se dostáváme do té části, kdy Snyder dokončil konec hry a novým Batmanem se stal Jim Gordon. Logicky musíme to mít i tady a strašně se tu díky tomu ukazuje, jak je tohleto ta vedlejší batmanovská řada a jak musí scénáristi prostě tancovat tak, jak si Scott Snyder píská. Jo, to znamená, hele, z Gordona je Batman, napište nějaký příběh o tom. Máme tu tím pádem spíš takovou jako Gotham Central, takovou jako slabší verzi Gotham Central, kdy sledujeme, jak tady na toho nového oficiálního Batmana reagují policajti, jak na něho reaguje Balok, jak vytváří speciální zásahový tým, který asistuje, který pro něho řeší nějaký věci. No a pak se to nějak jako pokazí a detektiv Balok zmontuje kují pikle, jak zabít Balokovu parťačku.
Víc vám neprozradím, je to docela jako v pohodě detektivní linka, tady ten úvodní příběh mě bavil, ten je povedený. Je vlastně strašně super, že tenhle příběh není ani tak o Batmanovi jako o těch policajtech okolo, vrací se René Montoya, která je docela nadšenou zastánkyní tohohle projektu a v centru dění máme Baloka, který byl v těch předchozích knížkách spíš takovej antihrdina, šel temnýmu rytíři po krku, nelíbilo se mu, že v jeho městě bere do rukou tu spravedlnost. Teď je to najednou oficiální projekt, policajti tomu mají sekundovat, tak se s tím musí nějak vypořádat, musí se vypořádat i s tím, co se děje s jeho parťačkou. A celý se to jako spíš odhrává v takových těch barech, na ulicích, má to takovou tu špinavou atmosféru toho Gothamu. Nechci říct, že to je úplně kriminálka, jako máme tady případ, který se týká policejního oddělení, ale není to čistokrevná detektivka, ale nejsou to ani supráce, je to tak jako něco mezi tím. Potom následuje Tomasi, což je, jinak musím říct, můj oblíbený scenarista, který píše Supermana, nebo ne, už to nepíše, psal Supermana ve Znovuzrození. Je to autor, který mu jdou skvělý civilní scény, ale tady teda vytvořil naprostou slátaninu, kterou bych přirovnal vlastně k tomuhle Arrowovi. Tady potřebujeme všem ukázat, jak je Green Arrow drsnej borec, který se vyrovná lid ze spravedlnosti. Tady potřebujeme všem ukázat, jak je Jim Gordon velký borec a i když je novej Batman, tak se vyrovná lid ze spravedlnosti. Prostě v nějaké vzdálené říši dojde k vraždě obříka a všichni ti velcí superhrdinové tam stojí a neví a musíme si zavolat Jima Gordona, aby to vyšetřil. Protože oni jsou neschopní a Barry Allen, který je celý život v laborce a který prostě ví, jak se řeší zločiny, tak tady neví. Je to hloupé, je to násilné, je to zase takové. Nevím, proč tyhle ty příběhy vznikají. Jako, nikdo asi nepotřebuje vidět, že se Jim Gordon Batman vyrovnali ze spravedlnosti. Jo. Proč? Víme, že to je jako dočasný, víme, že to je náhražka. A tady to, jako říkal lezectví, když si jako scénaristi potřebují pohonit ego nad tou svou postavou, je hrozně zoufalý. A pak tady máme ještě jeden sešit ze série Robin War, což je zase nějaká xtá část z nějaké jiné části, nedává to samo o sobě smysl a přeskakuju to. Já úplně nevím, jak tohle to mám hodnotit. Má to 7 sešitů, jeden je totálně mimo, ten jako nehodnotím, 2 jsou slabí a zbývají 4, který jsou v pohodě. 4, který jsou slabší od Gotham Centralu, takže asi verdik je takový, že pokud ještě nemáte doma Gotham Central, běžte si ho koupit. Pokud se vám to bude líbit a budete chtít jako slabší alternativu, pak teprve si kupte Krev hrdinu. Ale jako jinak mě to spíš zklamalo, těžké, jak jsem se těšil na Manapula, jak jako vždycky ten bučela tu v scénáře jako průměrný a tahá to ta kresba, tak tady jako to ta kresba ani nezachrání, což je škoda. Tak, ještě DC komplety a máme pro dnešek hotovo. Jak tak koukám na tu kupičku, jak dneska jsem docela hodnej. Respektive dal jsem jenom jeden palec do Green Arrowovi, jinak je to všechno spíš takový jako průměrný. To znamená superhrdinský komiks, který neurazí, nenatchne. A ten DC komplet pojede v podobném duchu. Green Lantern, pomsta Green Lanternu. Jeff Jones, jeho lampičky, zase nějaký X-tej díl tady máme, vůbec nevím proč. Jak předtím vyšel Hal Jordan hledaný, tak to navazuje na tuhletu knížku, retardovaný pořadí. Tohle každopádně bych bral jako takový dobrý začátek toho Jonesova ranu, kdy je Hal Jordan zpátky jako naživu, letí na planetu Zemi a potkává se s některýma jako superhrdinama se svýma bývalýma kamarádama. Chtěl ale furt mají tak jako trochu zafixovaný, že se z něho stal ten Parallax, že udělal hrozně fujky věci a třeba Batman se na něho furt kouká skrz prsty. Takže v první části té knížky jsou takový jako krátký příběhy, kde potkává ty hrdiny a řeší se ten jeho jakoby novej status quo, později vyráží do vesmíru, potkává další Green Lanterny a rozdíží se tam už ten velký Jonesovský vesmírný epos, jo, kdy potřebujeme, že jo, retconovat Emerald Twilight, to znamená, kdy mu hráblo a povraždil spoustu Green Lanternů, tak taková postava přece nemůže být hrdina na naší série, takže musíme ukázat, že vlastně on je nepozabíjel, ale že žijí a jsou někde uvěznění a tím pádem je Hal Jordan musí zachránit. Redcony stranou, je to dobrá scifárna, ale nemá podle mě smysl tohle jako mít v DC kompletu. Jonesovy lanterny chcete kompletní, chcete ideálně v omnibusu, protože to je velká vesmírná sága a takhle jako po knížkách, který vychází v divném pořadí, to prostě nedává smysl. Jo, je to dobrý, já tomu dám palec nahoru, mě to bavilo, ale
ale jako ten komplet tomu hrozně podráží nohy. A kreslí to Ivan Reis, aspoň ty pozdější sešity, a Ivan Reis je borec, to je fakt takový ten krásný, čistý, úhledný mainstream tohohle kreslí, který hrozně žeru. Superman Shazam, první zahrmění. Hele, první komiks v DC kompletu, kde máme Shazama, pokud nebudu počítat nějaký vedlejší obskurní role. Jak název první zahrnění napovídá, tak je to o prvním setkání těchto dvou hrdinů, kdy máme tu zlou skupinku, která krade jakési artefakty v Metropolis a vlastně po celých místech Ameriky. Superman se potká se Shazamem a jdou to zastavit. Jede to fakt jako v duchu té nejprostší týmovkové šablonky, kde ale teda musím říct, že pozor, nepomlátí se mezi sebou, když se potkají, protože všichni ví, že Superman je kamoš, tak si podají ruce a hnedka jdou spolupracovat. No a spolu spojují se i jejich největší záporáci, že jo, je tady nějaký to mlácení. I když to jako takhle není nic světobornýho, tak vlastně scénarista odvádí dobrou práci a dostáváte všechno, co od toho komiksu tak nějak chcete. Jo, jsou tu superhrdinský mlátičky, ti dva hrdinové si jako pomáhají, zároveň vyvažují ty svoje nedostatky, učí se od sebe, je tu dost prostoru i pro jejich civilní identity, kde se rozvíjí zase nějaká jiná linka. A byl jsem spokojený, jo? Fakt ničím to nepřekvapí, ale to dělá vlastně strašně dobře. Na konci jako začne vystrkovat růžky takový jeden zajímavý moment, kdy Superman letí kvůli něčemu sprdnout Shazama, ale bohužel se to vytratí do ztracena a dál to scénarista úplně nerozpracuje. Kresba Joshua Middletona je taková jednodušší, postavy občas jako zbytečně přehrávají, má to nám občas až moc jasný barvy, ale jako v pohodě. Tohle je fakt jako ideální komiks do kompletu, je to uzavřený, představí vám to Shazama, je to nenáročný příběh, k kterému nepotřebujete nic znát, jako proč ne. Ale je to krčení ramen, je to prostě průměr s velkým P. Pak tady máme konečně zajímavější komplet, a to je Superman Batman generace, který má vlastně úplně stejný námět jako teďka Spider-Man Life Story, s kterým Chip Zdarsky slaví velký úspěch a přitom to vlastně vykradl odsaď. Máme tu příběh, který začíná ve Zlatém věku, kdy vzniká Superman, vzniká Batman. Další příběhy se odhrávají vždycky třeba o dekádu později nebo o x let později a Superman s Batmanem reálně stárnou. Jo, takže zatímco jsou na začátku mladoši, tak v pozdějších příbězích už mají děti, už stárnou a už prostě předávají ty superhrdinské útěže někomu jinému. Hrozně zajímavý nápad. Píše a kreslí to John Byrne, který má s DCčkem velké zkušenosti, takže má tam spoustu takových narážek na tu jejich společnou historii, používá samozřejmě ty dobové kostýmy, takže když se Batman poprvé objevuje, tak má fakt takový ty špičatý ušiska, víc připomíná netopíra. A první číslo jsem si dost užíval, jakmile ten příběh začíná gradovat a začínají se tam víc objevovat třeba ty jejich děti a další postavy, tak už jsem osobně potřeboval, nebo už bych potřeboval víc prostoru, abych se s nima zžil. Některé ty scény tam působí hodně na sílu, to jsem vlastně ještě neřekl, jak ten příběh postupuje, tak John Byrne se snaží vždycky reflektovat danou éru z hlediska historie komiksu. Jo, když jsme v 50. 60. letech, tak tam prosakuje taková ta naivita, když jdeme třeba do 80., tak už je tam ta temnota, že superhrdinský komiksy prostě začínají řešit vlivem Watchmenu dospělejší témata, umírá Robin a tak dále, takže to se v tom vlastně i reflektuje. To je dost fajn. To je asi vidět, že já jsem spíš Marvelák, že když jako tohle to vyšlo se Spider-Manem a já jsem chápal všechny ty reference, tak jsem si to užíval a byl jsem z toho jako vydřený a říkal jsem si, to je super. Tady se pracuje s takovým ikonickým statusem toho Batmana se Supermanem, což já jsem nikdy úplně nemusel. To, co oni symbolizují, spíš mě zajímají ty jednotlivý příběhy a ty jejich chyby. Nakreslený je to každopádně parádně, Byrne se tady drží toho dobového étosu. Fakt jako říkám, první půlka je úžasná, příběh ze stříbrního věku, kdy tam máme Batmite a Mix Pitlika a oni se tam hašteří, který z nich jako toho svého nebo toho hrdinu víc napálí, tak ten je prostě boží, ten jde v duchu těch příběhů. První jejich setkání taky skvěle vytvořený, to, jak se oni bojí o svoje tajné identity, to jsem se fakt jako užíval, ale čím víc pak jako staví tu jejich ikoničnost, tak tím víc to na mě přestávalo fungovat. Ale tohle je podle mě rozhodně věc, kterou by se si měli pořídit a která za těch 200 pade, nebo kolik stojí ten DC komplet, stojí. Je to rozhodně zajímavý komiks, opět taková jako netradiční Batmanovka, Supermanovka, který tady jinak moc nejsou.
Jo, je to uzavřená knížka, nemá to žádný pokračování, alternativní vesmír. Dám tomu takový slabší palec nahoru za ten nápad, byť realizací bych asi spíš krčil ramenama, ale je to fakt jako zajímavý, je to krásně nakreslený, takže slabší paleček, jo. No, to byly teda lednový a únorový komiksový novinky. Ať nečtuju, tak za leden toho vyšlo málo. Za leden vlastně teda vyšel akorát ten Shazam, ten Green Lantern a Birds of Prey, pokud se nepletu. A tady je jasný komiks měsíce Birds of Prey, protože se mi líbilo, že to jsou jako netradiční postavy na českém trhu a že to je fakt jako dobře napsaný, že to pobaví jak ostříleného komiksáka, tak to pobaví i nováčky a je to přístupný nováčkům. Byť teda musím říct, že jako pokud se vám líbí Huntress a pokud vás tohle to bude bavit, tak furt je to takový jako teenagerovský a dospělejší verzi nabízí DC komplet v tom Batmanovi Huntress Volání spravedlnosti, nebo jak se to jmenovalo, nevím. Prostě to je jediný DC komplet, kde je Huntress. Ten mi přišel jako dospělejší, ale tohle je prostě komiks ledna a komiks února, ten je... Tam jsem trošku bojoval, jestli to dát jako Batmanovi zatracení za tu originalitu a za tu úžasnou kresbu a za to, jak to ve mně šortovalo, ale přece jenom tam má Azarello nějaký ty nedodělky. Je to každopádně komiks, který byste si za mě měli pořídit, ale komiks února je za mě Batman Operace zásnuby, protože jak nenávrat Toma Kinga, tohle bylo dokonalý, tohle je tak bravurní práce s tou postavou, bože, to si musíte přečíst. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Pozorní z vás si možná všimli, že tady nemám nové bohy od DCčka. To z toho důvodu, že to Česká pošta nějak zmastila a neposlala mi je. Dojdou se zpožděním, ale já už to nemůžu dál odkládat. Takže na nový bohy se koukneme příště, během března. Do té doby komentujte, sdílejte video, ať se na něho můžou podívat kamarádi. Na Patreonu mi už nepřispějete, vzhledem k tomu, že teďka omezuju frekvenci bublin, tak jsem ho zrušil, protože mi přijde blbý chtít po fanoušcích jaký peníze na podporu tohohle kanálu, když vychází jedno video měsíčně, teda abyste byli v obraze. A už mě asi nic nenapadá. Pokud mě chcete sledovat, tak ideálně na Instagramu, link najdete v popisku, tam jsem ze všech sociálních sítích asi nejaktivnější. Na YouTube teďka toho asi moc nebude. Uvidíme. Mějte se fanfárově a komiksu zdar!